Zdarec, My Godvin je tady. Včera na streamu jsme rozebírali nový mix DLZ Creator od společnosti Mackie. Já jsem z toho na jedné straně absolutně nadšený, na druhé straně maličko, maličko, mikroskopicky zklamaný, ale DLZ Creator od společnosti Mackie má neskutečný preamp a neskutečně nízký šum v zesílení. Takže asi u mě vyhrává úplně první balení. Když ti přijde takováhle krabice, víš, že to bude velký. Obsahem balení je samotný mix USB-A, USB-C kabel pro zvukovku a napájecí zdroj. To je všechno. Nic víc v tom není. Každopádně, je tady takovýhle cheat sheet, který za chvilku využijeme. Pro absolutního začátečníka výborná věc, dokonce i pro pokročilého uživatele, protože vám dovolí se i hned zorientovat v připojení různých zdrojů, vstupů, výstupů a podobně. Toto je můj původní Roadcaster Pro 2. Vynikající. 75 dB preamp, poměrně málo zašuměný zesílení a teď Mackie... DLZ Creator. OK, hele. No, jako. Je to vodost větší? Je to i vodost lepší? Jak se to vezme? Za A má víc šavlí, takže pohoda. Za B mám mnohem jednodušší výběr zdroje. Nemusím nic přemapovávat, rovnou si navolím a frčím. Absolutně fantastický. Má nastavení pro začátečníka, pokročilého a profesionála. Cokoliv, kdekoliv změníte v těchto třech sekcích, nemá vliv na jinou sekci. To znamená, teď mám udělané nastavení na pro, ale když přehodím na easy, OK vrátím se do nastavení. Tady můžu buď to double tapem jít do nastavení mikrofonu nebo zdroje nebo čehokoliv. Stejně jako můžu jít přes samotný položky, přes samotný záložky. Začátečnické nastavení je obrovsky jednoduchý. Kde nic, tu nic. Prostě jenom vyberu typ mikrofonu, kondenzátor, dynamika, broadcast a tak dále. Nemám co zkazit, je to absolutně začátečnické nastavení a taky není úplně nejlepší a nejzajímavější. Z módu Easy jdeme na Enhanced, což je takový už pokročilý. V Overview double tap na mikrofon a vidím, že už si můžu vybírat trošičku víc položek a mám dokonce nějaký Advanced Controls. Noise gate, komprese, všechny tyhle ty věci. Každopádně zajímavý, to začíná být teprve v promódu, který mi odemče kompletní nastavení. Profesionální ekvalizaci, nastavení brány, nastavení komprese a nastavení pro DSR. Jakýkoliv nastavení můžu měnit tím, že se dotknu a budu pojíždět, jo, pomocí dotykovky, desetipalcová dotykovka je absolutně úžasná věc, anebo pomocí voličů. Což je prostě fantastický. To je neuvěřitelně výborný. A takhle to můžu udělat. Buď to pomocí otočných voličů, nebo pomocí dotykovky na každé obrazovce. Mám dostupné efekty. Takže reverb je simulace velké místnosti s ozvěnou nebo malé místnosti s ozvinou delay, je potom vlastně echo, ozvěna. Okay? Mám možnost se podívat na USB nebo na SD kartu, má čtečku microSDček a USB můžu použít jakýkoliv, například redukovaný z USB-C na USB-A, zapíchnu dozadu, potom se mi zároveň s tím na úvodní obrazovce objeví info ohledně zbývajícího času na flashce a můžu jít nahrávat. Nahrávání je asi ta nejvíc podstatná součást tohohle mixu. Takže nastavení recording. Nahrávání na disk, multitrack, disk destination, jestli USB drive nebo microSD, to znamená kam chci nahrávat, bypass processing, cokoliv nastavím, tady z ekvalizace, absolutně cokoliv, prostě tady nastavím, tak bypass processing mi ignoruje a nahrává mi čistý neupravený zvuk. Post fader pozice šavlí má vliv na to, co a jak nahrávám. Když to vypnu, všechno by bylo vlastně vyrovnaný v téhleté rovině. Pro něj, pro tenhle ten mix. Autoducking, výborná funkce, jakmile jsou aktivní mikrofony. Ostatní zdroje se zatlumují, když někdo promluví. One tap record, to je asi celkem jasný nahrávání na jedno tapnutí. Připojení do USBčka mám book stereo, neřeším nic, všechno jde v jednom výstupu. Jak to funguje? Jestliže zvolím stereo, tak vstup pro přehrávání a pro nahrávání je jenom jeden. Na PC jsou teoreticky dva. A potom výstup, co nahrávám do počítače, je pořád multitrack. Plný výběr stop. Na Meku ne. Na Meku mám pouze jenom zařízení pro přehrávání DLZ a zařízení pro nahrávání pro záznam DLZ. Pojďme se na to podívat. Vstup. DLZ Creator bez možnosti nastavení další hlasitosti, výstup DLZ Creator. Potom tady mám samozřejmě virtuální zvukovky, protože já používám multitrack. Multitrack znamená, že mi DLZ Creator posílá rozdělenou zvukovou stopu a já můžu zaznamenávat každý zdroj zvlášť. Takže to potom vypadá takhle, kdy já mám první a druhý mikrofon, třetí a čtvrtý mikrofon mám zvuk z Macu, mám zvuk z připojeného PC, mám Bluetooth a ještě budu přidávat pedy, které mají tady svoje efekty, aktuálně nepředvedu, protože prostě nemám přidaný. Rozdíl mezi tímhletím a Roadcaster Pro 2 je, že Roadcaster Pro 2 na prvním USBčku má dvě zvukovky pro chat, pro hlas a pro samotné zvuky z počítače, takže nemusím používat multitrack a můžu prostě frčet s rozděleným zvukem třeba na Twitch, pro VOD je to absolutní fantazie. Tady to musím rozdělit v multitracku. Pokud jedu stereo, všechno je pod jedním zařízením a to zařízení přidám jako jeden jediný mikrofon, jeden jediný mikrofon do obs -ka. A všechno se mi smíchá do sebe, takže zapomenout potom na VOD. Jo? Jedině přes multitrack můžu řešit VOD, ale zase výhoda multitracku je, že si přesně vyberu, co půjde do VOD a co do VOD nepůjde. To znamená, zvuky z PC, který mám tady, nemusí jít do VOD, zvuky z Macu, který mám tady, můžou jít do VOD, včetně uh, potom třeba Bluetoothu, zvolím si, jestli VOD ne VOD a pedu samozřejmě, jsem s tím úplně v pohodě, tam uh, to můžu započítat k mikrofonu. Jsem s tím totálně v klidu. Další věc, NDIčko to je věc, kterou Procaster nedisponuje. NDI je zvuk po síti. Ať už zvuk nebo obraz, v tomto případě samozřejmě je to mix, takže zvuk a můžu kdekoliv na síti, jakýkoliv notebook, jakýkoliv zařízení použít s tímto mixem. Jakmile je to na stejné společné síti. Bluetooth, spáruju. Bohužel, na rozdíl od Roadcasteru, který umí použít i Bluetooth sluchátka pro odposlech, tady nepoužiju Bluetooth sluchátka. Pouze vstup, anebo potom komunikační zařízení. To znamená, celý DLZ Creator můžu použít jako handsfree sadu de facto. Handsfree, OK. <laughs> potom samozřejmě vidím přehledy SD karty, USB drive, a ve finále jsme zpátky na systému, kde ještě buď to pomocí dotykovky, si můžu nastavit jas, pro tlačítka, OK, a nebo samozřejmě pomocí nobu, jo, pomocí otočných voličů. To neskutečně cením. Tlačítko Home vždycky funguje, tlačítko Record vždycky funguje. Vynechali jsme něco? Vynechali jsme sna Snapshots. Snapshots, aktuální nastavení si uložíte do jednoho vlastně takového snímku, a kdykoliv ho potom můžete vyvolat zpátky. Takže různé nastavení pro různé situace. Podcast a stream a nahrávání muziky a podobně. Vzadu jsou čtyři, a teď je právě čas na ten cheat sheet, vzadu jsou čtyři XLR combo jacky, pak je tady vstup dvakrát 6,3 jack mono, Můžu osvíc do jednoho třeba 3,5 stereo a frčím z počítače, takže nepotřebuji druhou zvukovku, tak jak jsem to využíval u Roadcastru. Máme dvojku, trojka je výstup pro uh, monitory. Výborná věc. Uh, tady mě trošičku mrzí, že v rámci monitorů, což je tahle položka, si nemůžu nastavit žádný další mix. Na Roadcastru jsem mohl. Na roadcastru jsem si mohl nastavit, co uslyším v monitorech. Jo? Což znamená, že třeba jsem si vynechal odposlech mikrofonu. Teďka, když bych to zesilil, uslyším se z reproduktoru a riskuju zpětnou vazbu. Když chci poslouchat muziku a použít tohoto jako reproduktorovou sadu de facto, jako zesilovač zvuku, musím stáhnout mikrofony dolů, abych neriskoval zpětnou vazbu. OK. Co tady mám dalšího? čtvery sluchátka. Na domovské stránce je nastavení sluchátek tady, plus si můžu vybrat, co ve sluchátkách uslyším. Custom a už si vybírám, který zdroje chci ve sluchátkách odposlouchávat, což je docela dobrý, pokud mám čtyři mikrofony, čtyři hosty, každému do sluchátek nastavím jeho mikrofon plus potřebný zdroje. Jo? To má svoji výhodu a docela mě fascinuje a nechápu, proč to samé nastavení není právě pro, OK, chybička se vloudila, pro monitory, pro výstup monitoru. To fakt nechápu. To je věc, která by mě obrovsky zajímala a nevím, proč to tak je. OK, co tady máme dalšího? USB-C, zvukovka, u PC -čka je to USB 1.2, a pak USB 3.4 a jako mikrofon kompletní souhrn všech šavlí. A můžu si vybírat, což je zase taky trošičku ale nevýhoda na tom PC, protože můžu, de facto, ne můžu, ale musím zvolit větší skupinu vstupů pro záznam, jestliže chci použít všechny mikrofony a vůbec jako, jo, jo, je to takový, oh, ani jedno řešení, ani Mac, ani PC, není to úplně perfektní, abych si to zvolil já, kustom podle sebe. Co se týká záznamu. Tady to musím rozdělit na multitrack, na PC nemusím, ale na druhé straně musím zvolit spoustu zdrojů. Takže pokud nepoužívám program jako je OBS, ale používám nějaký úplně jednoduchý základní program, budu mít trošičku problém. Tam to chce potom pokročilejší eh, programy na záznam audia a prostě zvolit všechny stopy a nahrávat opravdu multitrack. Toto jsme řešili. Tady se mě docela líbí, co se týká XLR combo jacku, že tohle zařízení pozná, jestli jsi tam dal XLR a už to vybírá jako mikrofon, anebo jestli si tam dal 6,3 mm jacka a tím pádem už to potom řeší jako line, což já mám takovým trošičku problém, protože mám bezdrátový mikrofony DJI, který jsem připojoval do roadcasteru právě přes tuhletu redukci. No, a o mě to hledá jako lajnu, tím pádem nemám skoro žádný zvuk. Síťový port, určitě NDIčko a časem i updaty a podobně připojení na síť. A potom už máme napájení mikroSD kartu USB A. USB A opravdu slouží jenom jako řekněme flash drive Uh, připojení hard prostě připojení čehokoliv, ale pozor, nezvládne moc dobrý napájení, takže je potřeba třeba mít uh, hard napájený, jo, pokud je to nějaký, nějaký větší hovátko. A líbí se mně, že napájení má zámek, že si ho utáhnu, nemůžu si ho jenom tak vyšprtnout. A polohováč, polohovací vypínač, zapnuto, vypnuto. U roadcastru jsem čekal docela dlouho, než se systém vypnul, tady to prostě klik, pff, hotovo, vypnuto. Čekám chvilku, než to naběhne. Ukázal bych vám to, ale byli jsme tady chlečku bez zvuku. OK, co je na tomhle tom nejúžasnější? Co nemá Roadcaster a co nemá skoro nikdo? Je Automix. Zapnu ho, můžu se vrátit do domovské obrazovky. Automix je pořád zapnutý, ale Automix mi určuje prioritu mluvčího na mikrofonu. To znamená, tady jsem já jako hlavní mluvčí, řekněme, tady, nebo udělejme to obráceně, protože já velmi často překřikuji svoji manželku, když spolu něco nahráváme. Tady jsem já, pff, sice jako šéf streamu, ale OK, když e, natáčím se ženou, chci, abych ji nemohl překřičet. Abych ji prostě, aby, aby se dostala ke slovu. Takže já si dám medium prioritu, ona dostane high prioritu. A tady máme dva kámoše, kteří strašně rádi klejou. Jo? Ty dáme na low. Co to znamená? Když bude mluvit manželka, můj mikrofon se utlumí. Bez ohledu na jakýkoliv nastavení v gateu, v kompresoru a podobně, když bude mluvit manželka, můj mikrofon se utlumí. Takže za A z mého mikrofonu ona bude slyšet míň, protože tady mám kondenzátory, nejsou tady dynamiky, které by byly tupější. Jo? Za B bude slyšet líp a já si tady můžu kvedlat, co chci, nepřehluším ji. A tyhle ti dva kámoši, kteří tady ještě jsou a strašně rádi klejí, budou mít takhle nastavení taky médium. Začnou klít, začnou být, uh, <laughs> nebudou family friendly, OK? Bum, bum, nastavím jim low a v tu chvilku, kdy oni začnou klít, my dva začneme mluvit, je, to dá absolutně do pozadí a víceméně nebude slyšet. Takže tady si určuju přednost mluvčího. Toto je neuvěřitelná funkce. Co se mně strašně na tomhletom mixu líbí, je právě práce s touhletou funkcí, protože když mám nevýraznýho mluvčího, můžu ho upopředit, aby ho bylo vždycky slyšet. Když hází takový ty perly, jeho slyšet jednou za nějakou dobu. Paráda. Když mám někoho, kdo se občas chová nevhodně, upozadím ho. Je to, je to, je to fantastický. Celkově Až na pár drobností já tomuhle mixu nemám co vyčíst. Třeba se mně líbí, když pojíždím se šavlí, tak se mi zobrazí, že jsem v tom ideálním stádiu. Jo? Nebo v tom ideálním stavu, v té ideální poloze. Celkově je to velmi zajímavě zpracovaný. Samotný noby těch šavlí jsou vyměnitelný. Všecko je tady plastový. Někdo by mohl namítat, ale roadcaster víš, má kovový čelo. Ano. Roadcaster má kus plechu přes svý čelo. Ten plech se sem tam, ano, teď to bylo krásně vidět, rád malinko povolí, ale to je jediná část kovová. OK? Zbytek je taky plast. Takže tady celoplast s kouskem plechu, tady celoplast Poměrně kvalitní, zajímavý, nemám s tím úplně problém, díky tomu to taky neváží 50 kg. Ale co má Roadcaster velikánskou výhodu? Mount. Ať už VESA mount, nebo to je myslím 5 osminka, nebo něco takového 3 osminka. Nebo 3 mount. To je fantastický. To bohužel meki nepodchytil. Je to dost velký na to, aby to vyslo na mountu, ale přesto všechno by to na mountu vyset mohlo protože celkově to není nějak těžký. Jo, to zařízení neváží a kilo, abych se bál, že se urve a podobně. Jestli jsem s tím nadšený, z toho nadšený nebo nejsem, mm, mám porovnávačku s roadcastrem. A řeknu to tak, Lanc. Pokud uh, hledáš zařízení, který je pro začátečníky, je jednoduchý, Rodecaster. Navíc Roadcaster ti dovolí fakt namapovat každý výstup, routovat cokoliv. Roadcaster. Jestliže hledáš profesionální nastavení, lepší preamp, tam je rozdíl 5 decibel, to je celkem jedno. A ten preamp je lepší v nižším šumu. Jo, v mnohem nižším šumu. Potom doporučuju volit DLZ Creator. Protože co se týká samotného zvukového výstupu. Je o kousíček lepší, a to o takovej kousíček, že v tom úplně základním nastavení kdy jsem si s tím včera hrál na streamu, to lidi poznali. Ty máš lepší zvuk. Jo. To se mně líbí. Líbí se mě obrovsky. Desetipalcová dotykovka, což je prostě malý tablet. Krásná rychlá odezva, žádný lagy, žádný problém. Nelíbí se mně, že třeba musím upgradovat firmware přes USB, byť má síťový připojení, neumí pracovat se síťovým upgradováním. Obráceně, líbí se mně na něm přehlednost a rychlost. Já, když chci vybrat zdroj, double tap a vybírám zdroj. Tohle, toto přenastavit na roadcastru je hrozný zlo. Bum, disk, paráda. A už pracuji s diskem. Vidím přesně, která šavle, 90. Tahle šavle. Chci pracovat s Bluetoothem. Jo? Vyběr USBček. Line in, mám nastavený počítač. Nechybí mi ta druhá zvukovka, kterou jsem měl na roadcastru a měl jsem ji připojenou k PC. Nejvíce mě líbí ekvalizace, celkový nastavení. Jo, líbí se mně to, že já si opravdu můžu vyhrát, má to vliv. Co jsem objevil zatím za zabuk? Tady mám nastavení spoždění, prodlevy a reverbu. Každopádně, jakmile používám multitrack, nepotřebuju zkratky, nikde. Teď jak to má roadcaster, jo, zapnu, vypnu efekt. Mám tady slider, jak silný ten efekt bude, ale jakmile používám multitrack, ten efekt nefunguje. Nebo spíš funguje bláznivě. Tady na mikrofonu se mě nepropíše. Aby se mě propsal, musel bych semka, kde mám připojený Mac, a ten efekt aplikovat tady. Což je prostě. Já si myslím, že to je bug firmwareu, že je prostě blbost, abych řešil kompletní výstup kvůli efektu pro mikrofony. Měl bych řešit efekt na mikrofonu. Jo. Takhle jsem na něm objevil pár drobností, ale. Myslím si, že tohleto zařízení má obrovskou budoucnost, já si ho budu nechávat. Líbí se mi, baví mě. Je veliký, je obří, takže ho semka skoro nemám kam dát, ale svým způsobem mě obrovsky baví. Ocenil bych nastavení nastavení pro repráky, pro monitory, stejný nastavení jako pro sluchátka. Byl bych spokojený. Ocenil bych fixnutí těch efektů, to znamená, když tady popojedu se sliderem, aby se to promítlo i v multitracku na té šavli nebo na tom výstupu, nebo vlastně na vstupu, se kterým pracuju. No na výstupu v tomto případě ano. A ocenil bych, když už je tady USB 1, 2 a 3, 4, aby se s tím dalo aktivně pracovat. Na Macu s tím nejsem schopný aktivně pracovat. Kdyby tady bylo 1, 2, 3, 4 a já si mohl vybrat pomocí mix minus, co půjde do 3, 4 a co zůstane v 1, 2, tak by mě to obrovsky usnadnilo život a v tu chvilku by to byl neskutečný slajer, co se týká právě roadcastru pro 2. Tady jsou vlastně jediný dva mixy, které za to doopravdy stojí a to je DLZ Creator, a Roadcaster Pro 2. Zbytek vedle nich vypadá jako takový laciný hračky, byť to umí spoustu jiných funkcí. S tímhletím já jsem relativně spokojený, dám tomu šanci a budu si s ním hrát a udělám vám ještě nějaké porovnání. Jo? Takových těch základních funkcí, protože už teď je to video dlouhý jako čert. Nebudu to protahovat. Děkuji vám za koukání. Dejte mi do komentářů vědět, co vás zajímá, co byste chtěli vědět. A já se tímhle tím s váma loučím. OK? Odebírat, lajkovat, sdílet. Díky za to předem. Přijď za náma live na Twitch, čeknout mý kofi. Za každou podporu vám budu obrovský vděčný. Mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer pro to, kdy na tohle video koukáte. Uživejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.